Ahoj, všichni cimrmani. Myslíte, že jste v obraze? Tak se do toho rovnou pustíme. První otázka. Kdo napsal většinu her pro divadlo Járy Cimrmana? Byly to A. Zdeněk Svěrák a Ladislav Smoljak. B. Jiří Šlitr a Jan Werich. C. Zdeněk Troška a Petr Habka. Nebo D. Milan Lasica a Julius Satinský. Pokud jste zvolili Zdeněk Svěrák a Ladislav Smoljak, zasloužíte si zlatou hvězdu. Ako dál? Jak se jmenuje jejich první hra? Je to A. Akt, B. Záskok, C. Vyšetřování ztráty třídní knihy nebo D. Dobytí severního pólu. Správná odpověď je A. Akt. Tady je zapeklitá otázka, ve které hře vystupuje postava doktor Vypicha. A. Blaník, B. Záskok, C. Vražda v saloním kupé nebo D. Vyšetřování ztráty třídní knihy. Je to C. Vražda v saloním kupé. A co ta slavná věta? V chaloupce stál a o dřevo se opíral. Je to A. Lijavec, B. Švestka, C. Záskok, nebo D. Vyšetřování ztráty třídní knihy. Tato legendární věta pochází z B. Švestky. Poslední otázka. Jakou práci má Hlavsa ve hře Vyšetřování ztráty třídní knihy? Je A. Učitel, B. Hlídač, C. Vrátný, nebo D. Ředitel školy. Odpověď je C. Vrátný. Doufám, že jste se bavili. Nezapomeňte se přihlásit k odběru Ústeckého výtaháře, kde najdete další zajímavosti.